Dobrý den, jmenuji se Hana Landová a v dnešní prezentaci bych ráda věnovala pozornost principům tzv. Otevřeného přístupu ve vědecké komunikaci. Nevím, do jaké míry jste obeznámeni s tématem otevřeného přístupu. Někdy se můžete setkávat s anglickým výrazem open access. Některým z vás je možná povědomé to logo s otevřeným zámečkem, které vidíte na snímku. Každopádně se jedná o hnutí za změnu vlastně paradigmatu současného vědeckého publikování. Snahu o to, aby vědecké výsledky, které jsou z části minimálně financované veřejnými rozpočty, vznikají na veřejných vědeckých pracovištích, univerzitách, ve výzkumných ústavech, v našem případě třeba i v Akademii věd a podobně, tak aby tyto výsledky byly bezplatně dostupné, aby další vědci mohli s nimi pracovat bez jakýchkoliv omezení, kromě omezení, které vyplývají z autorského zákona, aby mohli využívat data, která už byla jednou sebrána a nemuseli je sbírat znovu. A zároveň to byla vlastně v určité době, a ta doba stále trvá, reakce na paradoxní situaci, která vznikla ve vědeckém publikování, kdy zde máme takový vlastně začarovaný kruh toho, že vědci, vědečtí pracovníci, doktorandi, postdoci, kteří dělají svůj výzkum, k němu potřebují odbornou literaturu, potřebují k němu vědecká data, výsledky analýz těchto dat, aby na ně mohli navazovat. A za přístup k těmto článkům velmi často oni, nebo spíše jejich instituce, ve které pracují, univerzita, nějaký výzkumní ústav, platí velké peníze vydavatelům, kteří na druhé straně by ale bez jejich publikací, které jsou výsledky výzkumu, nefungovaly. Ty komerční časopisy, ta komerční vydavatelství by bez článků, které do nich posílají vědečtí pracovníci, neexistovaly. Takže tohle je začarovaný kruh, který se skupina, stále rostoucí skupina nebo už komunita věnující se otevřenému přístupu snaží vyřešit. Než se začneme věnovat detailům a jednotlivým formám otevřeného přístupu do vědeckých publikací, tak bych vám ráda open access dala do širšího kontextu. Možná jste se někdy setkali s termínem open science, neboli otevřená věda. A právě otevřený přístup k vědeckým publikacím je jenom jednou částí. Vidíte zde, že to je prostě jedna z částeček té celé mozaiky otevřené vědy. K těm dalším dlaždičkám nebo puclíkům tohoto tématu patří například open source, různé programy, otázky otevřených vzdělávacích zdrojů, otázky sociálních sítí pro vědce, specifických sociálních sítí, kde vědci mohou opět za předpokladu samozřejmě respektování pravidel nebo principu autorského zákona, mohou sdílet své výsledky, nějaké preprinty svých publikací a podobně. Zde například můžeme uvést sociální sítě ResearchGate. Už jsem se dříve zmínila o otevřených výzkumných datech, open data nebo open research data. Opět navazují na ten princip, že data, která jeden vědec nebo výzkumná instituce v rámci projektu se sbírá, jsou velmi hodnotná komodita, často velmi drahá, protože ten sběr dat, ať už jde o nějaká laboratorní měření nebo velké sociologické výzkumy, to vše je velmi nákladné,
hrazené například z nějakého projektu. A je opravdu škoda, když jedna výzkumná skupina tahle data pozbírá, aby samozřejmě za přesně stanovených podmínek tato data nemohla využít jiná výzkumná skupina, která se na ně bude schopna podívat z jiného úhlu, bude je interpretovat z jiného pohledu. A tím ta data opravdu budou vytěžená a nemluvě samozřejmě i o efektivitě využití finančních prostředků. Vidíme zde i termín open peer review. O peer review ještě dneska bude řeč, pravděpodobně všichni ten termín znáte, jedná se o proces recenzního řízení, kterým procházejí vědecké publikace, než jsou publikovány v nějakém vědeckém časopise. A i zde dochází ke změnám a jsou časopisy, které používají takzvané open peer review, to znamená, všichni mohou vědět, kdo je autorem toho navrhovaného článku, kdo jsou jeho recenzenti, mohou sami se podílet na recenzi toho článku. A tohle jsou principy, které patří do otevřené vědy. Takže ve chvíli, kdy mluvíme o otevřené vědě, jistě to není jen otevřený přístup do vědeckých publikací, tedy to, co my shrnujeme pod ten termín open access, ale je to daleko širší koncept, který si myslím, že stojí velmi za pozornost v současné době. Máte zde odkaz na takový jednoduchý přehledový článek zaměřený právě na základní definici Open Science. Je to takový úvod do toho tématu, který vznikl v rámci projektu FOSTER, což je evropský projekt právě na podporu toho otevřeného vědeckého prostředí. Takže pokud vás toto téma více zajímá, můžete se na něj podívat. Ve chvíli, kdy mluvíme o otevřeném přístupu, je dobré se zamyslet nad tím, jaké jsou jeho výhody. Co to přináší, ať už v tom celospolečenském kontextu, anebo i pouze v kontextu daného vědeckého pracovníka nebo jeho pracovišti. Bez diskuze lze asi říci, že publikace, které jsou v nějaké podobě dostupné otevřeně, volně, bezplatně, jsou více viditelné. Je větší šance, že se k ním dostane větší počet čtenářů, ať už jsou to odborníci, anebo i veřejnost. Tato větší dostupnost umožňuje snazší přenos třeba výsledků základního výzkumu do praxe, možnou návaznost dalších projektů a dalších prací na tu danou publikaci a výsledky, které jsou v ní uveřejněné. Dále větší viditelnost té publikace může mít pozitivní vliv na zvýšení takzvaného citačního ohlasu. To znamená, jak si to, že váš článek je dostupný, způsobí to, nebo má větší potenciál způsobit to, že si ho přečte více studentů, vědců, kteří s ním dále pracují a použijí ho pro zpracování svých publikací. A samozřejmě, když je vše v pořádku a korektní, tak vaši publikaci uvedou v seznamu citované literatury. A to má tedy pozitivní dopad na ten takzvaný citační ohlas, který je velmi důležitý stále při hodnocení jaksi kvality těch jednotlivých publikací nebo výsledků výzkumu a vědecké práce obecně. Větší dopad může být i do oblasti různých politik, do přípravy různých doporučení a podobně. A stejně tak umožňuje i veřejnosti, ať už té odbornější, anebo i prostě běžné veřejnosti, vidět, jaká práce se dělá například na univerzitách, jaké jsou výsledky výzkumu. A to si myslím, že velmi přispívá k posílení té takzvané třetí role vysokých škol nebo třetí role univerzit. Takovým praktickým aspektem otevřeného přístupu je fakt, že mnoho grantových agentur nebo
tedy různých institucí, které financují nebo spolufinancují vědecký výzkum, si už do svých pravidel dává, že publikace, které vzniknou jako výsledek výzkumu v rámci třeba daného projektu, který je financován, řekněme, Evropskou unií, takže ty výsledky musí být dostupné veřejně v tom režimu open access. Takže ta tématika otevřeného přístupu právě zejména v Evropské unii teď už je v tomto smyslu jaksi velmi často skloňovaná a je to prostě jedna z povinností, kterou každý, kdo přijímá peníze na svoji práci, musí zohlednit. Toto by mělo samozřejmě přispět k celkovému jaksi efektivnějšímu využití finančních prostředků. Už jsem to zmiňovala dříve, ve chvíli, kdy jsou pozbíraná data, nějakým způsobem jsou analyzovaná, je mnohem efektivnější, když s těmi stejnými datasety nebo s výsledky jejich analýzy může pracovat někdo další. Aniž by musel ta data sbírat znovu, protože ten sběr je to, co je velmi nákladné a i často časově náročné. A aby s nimi ale mohl pracovat, tak se k ním musí dostat. Musí to být data, která jsou dostupná bez nějakých větších bariér. Což samozřejmě může mít pozitivní přínos zejména pro kolegy a kolegyně, kteří pracují v institucích, v zemích, které nejsou třeba tak dobře vybavené, pokud jde o přístup do online databází elektronických časopisů, právě vzhledem k tomu, že tam je třeba nějakým způsobem finanční bariéra. Proto, aby se mohl otevřený přístup k vědeckým publikacím rozvíjet, i jaksi na té politické úrovni, oficiální úrovni, na úrovni různých doporučení, bylo a stále je potřeba udělat mnoho kroků. Velkou roli, velmi důležitou roli v této oblasti z našeho pohledu hraje Evropská unie, která již v rámci programu, velkého programu na financování vědy a výzkumu, ten známý Horizont 2020, tam zařadila podmínku, že všechny publikace, které vzejdou z projektů financovaných z tohoto programu, musí být dostupné v režimu otevřeného přístupu. V posledních letech se v rámci tohoto programu a navazujících programů hovoří právě i o zpřístupnění datasetů, tedy těch research data, takže se tam pracuje s tím tématem otevřených výzkumných dat. Nejaktuálnější je takzvaný plán S, což je taková strategie nebo akční plán Evropské unie na podporu otevřeného přístupu. Můžete se podívat na některé detaily, které s tím souvisí, protože toto jsou samozřejmě strategie nebo koncepční dokumenty, které mají vliv i na Českou republiku jakožto člena Evropské unie. V České republice Rada pro vědu, výzkum a inovace před několika lety zveřejnila takzvanou strategii otevřeného přístupu a na ní navazující akční plán otevřeného přístupu. V mnohém je to u nás ještě v začátcích, zejména na té jaksi celostátní nějaké koordinační úrovni, ale jsou to nějaké první kroky, které doufejme, že povedou k tomu, že naše grantové agentury a další instituce zavedou ty otázky, principy otevřené vědy i do svého fungování. Máte tady k dispozici odkaz openaccess.cz, což je web, který spravuje iniciativa otevřeného přístupu při Asociaci knihoven vysokých škol, kde je takový relativně zajímavý přehled toho, co je open access, vysvětlení různé jako terminologie základní, kterou potřebujete, a i reakce lidí z jednotlivých vysokých škol, které se snaží už v rámci svých institucionálních politik otevřenou vědu a otevřený přístup podporovat. Již jsem zmiňovala to, že
mnozí poskytovatelé finančních prostředků na podporu vědy a výzkumu zařazují tu podmínku zpřístupnění výsledků daných projektů v režimu otevřeného přístupu, což je pravděpodobně jedna z asi nejvíc efektivních cest, jak otevřený přístup a otevřenou vědu obecně podpořit. I v rámci například vysokých škol nebo výzkumných organizací typu Akademie věd v České republice vznikají takzvané institucionální repozitáře. To znamená, že například vysoká škola má tedy takové své digitální úložiště, kde je umožněno pracovníkům té dané vysoké školy zpřístupnit nějakou verzi svých publikací právě otevřeně v tom režimu otevřeného přístupu. Často na toto zpřístupňování je připravená na dané vysoké škole nějaká směrnice, to znamená nějaké podmínky a doporučení, jak mají vědečtí pracovníci postupovat, aby jejich práce byla vlastně tímto způsobem co nejvíce viditelná. V neposlední řadě, jak sami byste se jistě domysleli, je velmi klíčové vyjednávání s vydavateli vědeckých časopisů, což jsou z velké části normální komerční firmy, pro něž je vydávání časopisů business, aby i v rámci své práce, své činnosti a toho vydavatelského workflow nějakým způsobem umožnili reflektovat ty principy otevřené vědy a umožnili nějakou koexistenci tedy dalšího fungování těchto vědeckých časopisů a zároveň tedy principu open access. Hned se k tomu dostaneme, jakým způsobem toto může fungovat. Ve chvíli, kdy hovoříme o zajištění otevřeného přístupu k vědeckým publikacím, tak je nutné se podívat na několik variant, které v tuto chvíli existují a které se takhle vyvíjely v průběhu toho, jak se to samotné téma Open Access vyvíjí. Jako takový základ a takový, řekněme, čistokrevný otevřený přístup považujeme nebo bývá považován ten takzvaný zelený otevřený přístup, neboli Green Open Access, pokud jste se s tímto termínem už setkali. To znamená, že je potřeba, aby si daný autor vybral nějaký z těch repozitářů neboli digitálních úložišť, ať už je to nějaký oborový repozitář nebo je to institucionální repozitář v rámci jeho instituce, kde pracuje. A tam uloží nějakou podobu toho svého článku. Pokud ten článek publikuje zároveň i v časopise, tak je potřeba, aby vystavení v repozitáři bylo v souladu s požadavky nebo s pravidly vydavatele daného časopisu, kde ten článek je publikován. Takže nejčastěji to bývá tak, že to není úplně ta finální verze připravená pro tisk, ale je to takzvaný preprint. Někdy může být součástí těch pravidel i nějaké časové embargo, to znamená, že do toho repozitáře může být publikace uložena, řekněme, po 3, 6, 12 měsících po vydání v tom časopise. Dále už je to v tom repozitáři dostupné pro kohokoliv veřejně. Další variantou je takzvaný zlatý otevřený přístup, neboli Gold Open Access. To znamená, že toho otevřeného přístupu docílíme tím, že publikujeme ten článek v časopisu, který umožňuje nějakým způsobem tedy zajistit ten otevřený přístup. Může to být tou formou, že se zaplatí speciální poplatek, o kterém možná jste někdy slyšeli výraz APC, což znamená Article Processing Charges, tedy poplatky nebo poplatek, který pokrývá náklady na zprocesování, tedy publikace toho článku. Ale jinak samozřejmě ten článek projde normálním recenzním řízením. Ten
ta jeho dostupnost je zajištěná na serveru toho vydavatele a také někdy je to okamžitě, někdy tam může být nějaké časové zpoždění, to už samozřejmě záleží na politice toho daného vydavatele. V souvislosti s těmi poplatky chci jenom upozornit, že v žádném případě nejde o to, že si kupujeme publikování toho časopisu, teda toho článku, ale kupujeme si to jeho zpřístupnění. Pokud ten článek nebude dobrý, neprojde recenzním řízením a férový a kvalitní vydavatel takový článek nevydá za jakýkoliv poplatek. V současné době velmi podporovanou formou zajištění otevřeného přístupu je takzvaný platinový otevřený přístup, Platinum Open Access, kde probíhá opět peer review, články jsou zpřístupněné na serveru toho daného časopisu, ten vydavatel zajišťuje jeho, jejich zpřístupnění v tom režimu Open Access, ale nejsou do toho zapojeny žádné poplatky. Velmi často to bývá například u univerzitních časopisů. U časopisů, které vydává jako vydavatel nějaká univerzita nebo jiné výzkumné pracoviště, které vlastně investuje tímto do publikací kvalitních článků, financuje celý ten proces vydání toho článku a je tam zajištěna kvalita a zároveň tam není ta bariéra tedy těch prostředků finančních, které jsou na potřeba na platbu APCs. Bylo by dobré, kdyby ten platinový otevřený přístup byl stále více a více využívaný, ale samozřejmě to záleží na ekonomické situaci těch daných výzkumných pracovišť. Pro ilustraci toho, o čem jsme mluvili před chvílí, tedy zejména těch dvou hlavních nebo nejčastěji využívaných přístupů, tedy zeleného a zlatého, tady můžete vidět diagram, jakési workflow toho, jak to může fungovat, ta cesta od samotného vědce, který se rozhoduje, kde bude výsledky své práce publikovat, možnosti cesty té zlaté publikování v časopise nebo zelené uložení tedy v institucionálním repozitáři. Zároveň jsou tady ukázány nějaké prolínání mezi těmi dvěma cestami, to znamená článek, který je publikovaný v časopise, který umožňuje open access, zároveň v nějaké verzi mohu uložit do repozitáře. Potom je tady v té spodní části naznačena možnost, velmi častá teďka možnost takzvaných hybridních časopisů. To znamená, že to je časopis, který si já mohu předplatit a na základě toho se tam dostat k těm jednotlivým článkům, anebo jako autor mohu zaplatit ty APCs a to znamená, že k těm konkrétním článkům, které jsou takto podpořeny, se může každý dostat volně. Tohle, ty hybridní časopisy jsou trošku problematická varianta, protože se tam těžko odlišuje. My ta předplatná už stejně máme zaplacená a přístup několika desítkám, stovkám jednotlivých článků, kde autor zaplatil APCs, vlastně není tak velká výhoda, takže u těch hybridních časopisů teďka dochází k velkým vyjednáváním, aby se tady to nějakým způsobem ujasnilo. A zde tedy ještě jednou připomenutí těch základních principů toho platinového otevřeného přístupu, protože to je princip, který využívá například i Česká zemědělská univerzita tím, že publikuje svoje časopisy a v nich autoři články za články nemusí platit ty APCs, ale zároveň ty články jsou otevřeně dostupné a tím univerzita podporuje otevřený přístup k vědeckým publikacím, ale přitom zajišťuje a tím vlastně jako i financuje, podporuje
vše, co s kvalitním vědeckým publikováním souvisí, to znamená zajištění kvalitního recenzního řízení, toho takzvaného peer review, přípravu těch článků ke kvalitní publikaci a jejich zpřístupnění. Již jsem zmiňovala fakt, že velmi důležitou roli v rozvoji toho principu otevřeného přístupu k vědeckým publikacím hrají komerční vydavatelé. A je docela zajímavé se u některých z nich, tady máme vlastně velmi prestižní vydavatelství Elsevier, můžete se podívat například jejich firemní politiky, jejich příspěvků k rozvoji open access, to, jak má ten vydavatel stanovené podmínky toho, za jakých tedy okolností může být článek, který je publikovaný v některém z jejich časopisů, zpřístupněn v tom režimu open access. A je to věc, u které byste si měli všímat ve chvíli, kdy si vyberete časopis, který je vydáván některým z komerčních vydavatelů, podívat se na jejich politiku, směrnice, pokyny pro autory, to, jak se to vydavatelství staví k té problematice open access, jak moc, jak si komplikuje cestu k otevření jednotlivých článků, které vycházejí v časopisech toho daného vydavatele. Protože je to i kritérium, podle kterého vy si můžete vybírat, zda u toho daného vydavatele budete publikovat nebo ne. A tím se dostáváme k závěru toho krátkého úvodu do tématu otevřeného přístupu. Řekli jsme si základní principy, řekli jsme si cíle, který chce komunita zaměřená na rozvoj open access, ať už ta neformální vědecká, anebo ta oficiální politická komunita dosáhnout. Jaké jsou výhody otevřeného přístupu k vědeckým publikacím, a to ať už pro toho daného jednotlivce, vědce, případně jeho instituce, anebo i pro společnost, pro efektivní využití finančních prostředků a podobně. A teď přichází ta chvíle, kdy vy začnete v rámci svého doktorského studia připravovat publikace a budete mít možnost se rozhodovat minimálně mezi třeba několika časopisy, které vám doporučí váš školitel. Můžete se podívat, jak ty časopisy pracují, jak se s tématem otevřeného přístupu, jak se k němu staví, jaké možnosti vám jako autorovi dají, například ve chvíli, kdy u nich publikujete, tak za jak dlouho můžete a v jaké verzi můžete ten článek uložit do institucionálního repozitáře a další podobná témata. Takže máte možnost volby, je to vždycky otázka samozřejmě kombinace nějakých důvodů, jaksi odborných, prestiž daného časopisu, šance, že vám tam článek opublikují a podobně, ale i nějakého osobního postoje, vašeho názoru na tu tématiku otevřeného přístupu, a máte mnoho možností, jak se v této oblasti rozhodovat. Já vám v tuto chvíli velmi děkuji za pozornost. Pokud byste měli nějaké dotazy k tomuto konkrétnímu videu, k věcem, o kterých jsem mluvila, obraťte se prosím přímo na mě. Ve chvíli, kdybyste měli nějaké obecnější dotazy, které se týkají toho tématu otevřeného přístupu, publikování, otevřené vědy, sociálních sítí pro vědce a podobně, nejlepší je, když se obrátíte na e-mail konzultace@lib.cz a my se s vámi velmi rádi sejdeme, případně nějakým způsobem zodpovíme váš e-mail. Takže ještě jednou děkuji za pozornost.